Dobrý večer, milí malí i velcí. Vítejte v divadle 12. Mě nebaví už dělat úkoly, baví mě jít s kluky někam ven. Nechci se mi ani omluvit. Tak tady je pro tebe svačinka. Já zdravím vás, o máši lepsáca. Já postrdám váš obětuji. Když byl čas jít spát, když byl čas stávat, čas by byla návštěva, přichází k nám. Já bych mu takovou jednu... Pojďte, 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 poj